Dobrý den opět u našeho vysílání, Lokal TV Příbor. Jsme tady s dalším blokem zpráv, ve kterém nebude chybět ani jedna z našich pravidelných rubrik. Takže se můžete těšit na odpovědi na vaše dotazy, na zkratku, na zprávy z města, na to, co nás zaujalo, a také na rubriku s kulturou, se sportem a s policejními zprávami. Konkrétnější informace jsme pro vás připravili do přehledu zpráv. Tady je. Zajímá vás, jestli je něco nového v souvislosti s odvoláním města proti rozsudku okresního soudu o konání akcí v městském parku. Připomeňme, že okresní soud ve sporu pan Jiří Sláma versus město Příbor rozhodl, že v parku mohou být hygienické normy hluku překročeny po 22. hodině dvakrát ročně. Město se odvolalo a krajský soud rozhodnutí okresního v srpnu tohoto roku zrušil. Znamená to, že jednání v Novém Jičíně proběhne znovu, a to 6. října. Město bude zastupovat Ondřej Michna a přítomen bude některý ze členů městské rady. A nyní informace policie České republiky pro řidiče. Přibližně do 20. října bude uzavřena silnice 1/58 mezi obcemi Skotnice a Mošnov. Objízdná trasa je zde stanovena ve směru od Příbora do Ostravy po silnicích 3. třídy přes obce Skotnice a Mošnov. V opačném směru po silnici 3. třídy k obci Sedlnice, dále pak po silnici 2. třídy a místní komunikaci přes obec Skotnice zpět na silnici 1/58. Objízdné trasy nevyhovují nákladní a kamionové dopravě, proto věnujte jízdě mimořádnou pozornost. Druhá úplná uzavírka se týká obou nájezdových ramp na mimourovňovém křížení silnic číslo 1/48 a 1/58 v Šenově u Nového Jičína. Ve směru od Příbora je nutné při jízdě na Opavu nebo Valašské Meziříčí odbočit před Novým Jičínem do města. Ve směru od hranic na Moravě je nutno využít buď to sjezdu u Starého Jičína a pokračovat opět přes město, nebo se držet vyznačené objízdné trasy. I tady je nutné dbát na zvýšené dodržování všech pravidel bezpečnosti silničního provozu. Máme tady dotaz diváků. Ptali jste se, co se dělo na parkovišti na ulici ČSA v pondělí 20. září. Byla tady velká vrtná souprava, takže proč? Připravuje se projekt Centrum Sigmunda Freuda, a proto, aby projektanti už mohli 100% stanovit založení tohoto objektu, potřebovali geologický průzkum. Takže byla tady ostravská firma, která provedla 4 sondy a výsledek budeme mít asi příští týden. Předběžný výsledek už máme teď, víme, že zakládání nebude složité. Už několikrát jsme mluvili o rekonstrukci ulicí Čínské, přesto tady máme další vaše dotazy. Doslova vás šokovalo vykácení několika jehličnanů před budovou gymnázia a vy se nás ptáte, jak konkrétně bude ulice vypadat. Projekt, podle něhož práce probíhají, byl vypracován v roce 2002 a aktualizován v dubnu 2004. A teď se společně podívejme, co všechno obsahuje. Takže v podstatě odděluje se chodec od komunikace, to znamená původní chodník, který byl v tomto prostoru, se posunuje dál od komunikace, to znamená je to tady tento prostor, a bude se zprůchodňovat druhá strana taky ulice. Součástí tohoto projektu je ovšem jenom tato strana. Takže budeme mít prostor ke gymnáziu, komunikaci podél ulice Jičínská a vstupy k poštovnímu úřadu a na Zetku. V součástí tohoto projektu bude taky přemístění telefonní budky, která je v tomto místě a bude blíže ke gymnáziu. Současně tady vznikají taky parkovací stání, tak aby mohli návštěvníci pošty dojet autem. Z tohoto vykresu je taky patrno, že kolik nových stromů tady bude vysázeno a jak ta zeleň bude vypadat. Takže myslím si, že ta víceméně chaotická zeleň, která tady byla, bude nahrazená organizovaným systémem v různých úrovních zeleně. Jehličnaté rostliny budou v zásadě nahrazeny kulovými javory, které budou tvořit frontu před těmi objekty a zároveň nám zpřístupní pohled na tu architekturu. V současné situaci ty jehličnany vlastně tu architekturu překryly a viděli jsme nějaké listnáče a zatím jsme tušili nějaký objekt. Znamená to, že vlastně budova gymnázia se stane viditelnější pro ty, kteří výjíždějí do města tímto směrem? Ano, bude každopádně líp patrná a lidé, návštěvníci mohou vychutnat i hodnotné sochy, které na tom gymnáziu máme. Jaká je praxe v zahraničí? No, v zahraničí jsou v městech
velké zástavby, parky a musím říct, že málo kde, nesetkal jsem se vlastně s jehličnany, myslím teď, ale na západě v Americe, na jihu je to o něčem jiném. Ale v Americe opravdu třeba i New York má velké plochy zeleně, Manhattan, ale nepotkáte tam jehličnan, všechno je listnáče. Když jsme se dívali na fotografie starého Příbora, tak nás napadlo, že projektant vycházel právě z nich. Skutečně kdysi dávno lemovali ulicí Čínskou Javory. A teď ke kácení stromu, to jest k vašemu dalšímu dotazu. Znepokojilo vás a někteří jste postřehli, že stromy na ulici Frenštátské a také zde na ulici Čínské byly pokáceny v takzvaném vegetačním období. To končí 30. října a začíná opět 1. dubna. Kácení povoluje na městském úřadě stavební úřad, konkrétně oddělení životního prostředí, a to na základě doporučení komise životního prostředí. A tady máme odpověď právě předsedkyně této komise. Za komisi životního prostředí a subkomisi, kdy obcházíme veškeré požadavky na kácení stromů, tak samozřejmě se snažíme, aby stromy, pokud je povolíme kácet, což je velice málo případů, a snažíme se, aby stromy byly vždycky ve městě zachovány, tak kácet, pokud je vypracovaný projekt a ozelenění města, takže následně těsně před provedením projektu. To jsou oba dva případy, jak u letadla, tak tady před budovou gymnázia. Před budovou letadla vlastně jsme byli stromy hodnotit už v loňském roce a byl tam požadavek na skácení už v loňském roce, to jsme samozřejmě zamítli a řekli jsme, až budou peníze a všechno schváleno, takže tento projekt podpoříme s tím, že tam bude vysazena listnatá zeleň. Na zmíněném místě bude stát památník letcům, kteří zahynuli při výkonu své služby. Následně tato situace vlastně vyplynula i u gymnázia, kdy občané sami musí posoudit, soudný občan posoudí, že zeleň byla velice přerostlá a chodník mezi gymnáziem se úplně ztrácel v zelení, jak z jedné, tak z druhé strany. Protože jsme projednávali tento projekt ozelenění gymnázia a celé té plochy ulice Jičínská již v zimních měsících. Z realizací akce se čekalo až do rozhodnutí o získání dotace. Jakmile bylo jasné, že jí město dostane, komise doporučila kácení stromů, a to z důvodu urychlení prací a jejich ukončení do zimních měsíců. Na odboru životního prostředí paní inženýrka Libuše Volná nám vysvětlila, že vegetační období je v zákoně pouze doporučeno, nikoli nařízeno. Tudíž při každé žádosti se přihlíží jak ke kvalitě stromů, tak k tomu, zda jde o listnáče nebo jehličnany, a také k momentální situaci. Nezbývá tedy než věřit, že změny, ke kterým na ulici Čínské a také v ulici Frenštátské dojde a které naši poslanci schválili, budou skutečně změny k lepšímu. Příště budeme také hovořit o stromech, tentokrát o lípách na městském hřbitově. Přiblížíme vám dva pohledy. První říká okamžitě vše pokácet, druhý nepokácet. Přijďte nám vy sami říct, co si o tom myslíte. Naše duše má od přírody vrozenou touhu povědění a pozorování. To nejsou má slova, ale slova Plutarchova. A touha povědění, zdá se, je vlastní také všem, kteří se rozhodli postoupit z 0. ročníku univerzity 3. věku do ročníku 1. K zápisu do 1. ročníku univerzity 3. věku přišlo v pondělí 20. září do auly Masarykova gymnázia 40 absolventů 0. ročníku. Zahájili tak 3-leté studium vzdělávání pro dospělé. A protože všechny lekce budou probíhat v místnostech gymnázia, přivítal je i jeho ředitel. Jiří Maťa vyjádřil přesvědčení, že všichni budou chodit do školy stejně rádi jako studenti denního studia. Starosta města popřál všem hodně zdraví a chuť do učení a Libuše Klaudová přítomné seznámila s organizací studia. Každý semestr bude obsahovat 7 lekcí po hodině a půl. Garantem tématu 1. semestru věnovanému k Sigmundu Freudovi je Marie Šupová a garanty tématu 2. semestru týkajícího se Evropské unie jsou Stanislav Janota a Bedřich Turek. 1. ročník bude ukončen v červnu 2005.
Vás zajímalo, proč letos nedostali šanci noví zájemci a zase s nimi třeba i někdy příště počítá. A tak jsme se zeptali. Do budoucna se předpokládá, a tak to bylo taky dohodnuto, že budou pokračovat ti frekventanti, kteří začali v 0. ročníku. Na další se dostane již v příštím roku, kdy tito frekventanti z prvního ročníku přejdou do druhého a bude otevřen řádný ročník prvního studia pro další zájemce. To znamená, od příštího roku už nebudeme mít pouze jeden běh, ale už bude nasledovat i další, takže dočkají se i další zájemci. Dny evropského kulturního dědictví jsou každoročně spojeny s otevřením všech kulturních památek v mnoha městech naší a řady ostatních zemí. V Příboře byly 18. září zpřístupněny kostely Narození Panny Marie, svatého Valentina, svatého Františka, svatého Kříže, muzeum v piaristickém klášteře a radnice. Nejvíce lidí, přibližně 160, navštívilo během soboty 18. září farní kostel. V ostatních památkách zaznamenali ve srovnání s loňským rokem úbytek hostů, stejně jako na procházkách městskou památkou v rezervací. Průvodcovské služby se tentokrát ujeli Lubomír Loukotka a Alena Janečková. Méně, ale přesto například jen v kostele svatého Františka si prohlédlo výstavu obrázků zhotovených z fotografií Rudolfa Jarnota 142 zájemců o památky. Šlo o fotoreportáž z rekonstrukce farního kostela a jeho báně. Na chodbách radnice zase byly a dosud i jsou k vidění náladové snímky pořízené členy fotoklubu Příbor. Den otevřených dveří kulturních památek v našem městě vyvrcholil ve farním kostele Narození Panny Marie vložením dobových dokumentů do měděné skříňky. Slavnostní akt zahájil po koncertě scholy Pavel Dvořák. Myslím, že tato akce přesahuje každého z nás, protože málo kdo z nás asi bude už na světě, když ti, kteří přijdou po nás, ti, kteří tady budou žít za 50, 100, 200 let, otevřou tuto schránku a najdou toto naše poselství. Je to poselství o tom, že jsme tady dokázali také něco budovat a že na to dědictví evropské kultury jsme navázali i svou činností, svou láskou ke kulturním památkám, zkrátka tím, že jsme chtěli naplno žít svůj život, že jsme žili svůj život tak, abychom předávali dalším generacím všechno to vzácné, co jsme získali od našich předků. A v tom si myslím je právě ta záležitost toho přesahu celého našeho lidského života. Do skřínky o rozměrech 55x25x15 cm byly postupně za asistence Jitky Monsportové vloženy projektová dokumentace rekonstrukce kostela, program rozvoje města, výtisky měsíčníku, videosnímek a DVD o Příboře, videozáznam pořízený týden v kostele, knihy Lubomíra Loukotky, Jiřího Juroka, amatérského archeologa Diviše, CD nosič Dechového orchestru mladých, církevní materiály a materiály Masarykova gymnázia. Některé předměty si do schránky vložili přímo ti, kterých se dokumenty týkaly. Celý akt řídil na základě podkladů Bedřicha Turka, který sice akci připravil, ale slavností se nemohl účastnit ze zdravotních důvodů, starosta města Milan Strakoš. Po vložení posledního předmětu, láhve slivovice, zaletovali kovovou truhlici zástupci firmy provádějící rekonstrukci kostela a poté ji vynesli do zvonice objektu. A tam schránka zůstane do doby, než se některá z budoucích generací rozhodne ji otevřít. Význam je především v tom poselství pro tu budoucí generaci, která si snad jednou tu schránku otevře a zjistí, jak to před těmi 100 nebo 150 lety v Příboře vypadalo, v jakém se nacházel stavu, v jakém žili lidé, v jakých žili podmínkách ekonomických, životních. To vidíme jako hlavní význam. Pouze 14 bodů bylo na programu 17. zasedání zastupitelstva města ve čtvrtek 23. září. Záznam zasedání jste mohli v našem vysílání vidět o víkendu 25. a 26. září odpoledne. Na programu jednání byly zprávy o výsledcích činnosti kontrolního a finančního výboru. V souvislosti s tímto bodem navrhl Miroslav Olšaník, aby kontrolní výbor kontroloval činnost všech komisí rady. Starosta města upozornil, že ne všechny komise jsou stejně aktivní, některé jsou přece jen pracovitější. Návrh na kontrolu všech neprošel těsným rozdílem hlasů. Poslanci vzali na vědomí zprávu o plnění rozpočtu za první pololetí a plnění rozpočtu příspěvkových organizací. Celé 17. zasedání tohoto volebního období trvalo 3 hodiny. Z toho hodinu zabral bod předposlední návrhy a připomínky poslanců. Jan Monsport oživil otázku LIP na hřbitově, žádal jejich urychlené pokácení a také nutnost postavení protihlukové stěny u domova důchodců.
Co se týče Lib, podpořili jeho návrh komunisté a za Komisi pro občanské záležitosti její předsedkyně Libuše Klaudová. Jana Svobodová za Komisi životního prostředí vystoupila proti takovému zásadnímu zásahu. Dále v diskuzi navrhl Miroslav Olšaník oslavy Mezinárodního dne žen v rámci města. Hovořilo se o nutnosti opravy chodníků na ulici Štramberské, o vjezdu na sídliště a současně o omezení parkování na parkovišti v ulici Místecké, o povrchu této ulice a dalším. K některým problémům se v našem příštím vysílání vrátíme. Na 17. zasedání zastupitelstva města Příbora splnil starosta slib, který nám dal v jednom z vysílání. Dotazovali jste se tehdy, zda není možné, aby členové rady, stejně jako v jiných větších i menších městech, seděli v čele sálu. Rada vše projednala a rozhodla se, že to nebude problém. Ukázalo se ale, že problém alespoň v Příboře to je. Ty připomínky byly nejenom od vás, ty byly i od některých dalších. Měl jsem tady konkrétní připomínky třeba z těch našich regionálních médií a vím, že takovýto zasedací pořádek je stanoven v podstatě ve všech městech v okolí, kdy rada je svým způsobem oddělena od zastupitelů. Přesto starosta města Milan Strakoš zůstal v čele sálu téměř osamocen. Podle daného zasedacího pořádku kousek dál od něho seděli Ivana Žárská a Stanislav Janota. Rudolf Korčák seděl v komisi pořizující usnesení ze zasedání, tudíž podle jednacího řádu u jiného stolu. Omluveni byli Bedřich Turek a Bohuslav Majer. Jediný František Berger se odmítl novému zasedacímu pořádku podřídit. Podle jeho slov respektoval rozhodnutí klubu. Proč se tady komunisté takto rozhodli? Zasedání zastupitelstva jsou tak vážnou věcí a tak proměnlivé body projednávané na jeho zasedání, že je třeba i v průběhu se vzájemně poradit o přístupu k řešenému problému. A protože je nás pět, není myslitelné, abychom seděli rozsazeni po sále, ale musíme být pohromadě tak, abychom mohli reagovat na to, co zasedání zastupitelstva projednává. Tak bude se to znovu muset projednat, musím to ještě taky sladit s jednacím řádem zastupitelstva. Já si myslím, že pokud to nějakým způsobem by divákům vyhovovalo, že by rada seděla odděleně, to znamená, že by její členové nebyli mezi zastupiteli, tak jak tomu bylo doposud. Mě osobně tento způsob nevadí, naopak já bych ho přivítal, protože rada je jakýmsi celkem toho zastupitelstva, která je zodpovědná za spoustu věcí a měla by těch spoustu věcí obhajovat. To znamená, na druhé straně tam zazněly jakési protinámitky, že jsou tam volební kluby, které se potřebují různých věcí dohadovat, ale taktéž je to rada, která některé věci musí přímo nebo by mohla některé věci přímo na tom zastupitelstvu řešit. Takže projednám to znovu, jak v radě, tak volební kluby mají možnost se k tomu vyjádřit a zastupitelstvo bude zřejmě muset na příštím zasedání rozhodnout. A tak jsme se zeptali, zda komunisté své stanovisko přece ještě jednou nezváží. Tak jak jsem řekl, nás ty důvody skutečně vedou k tomu, jsme tvrdá nekompromisní opozice, k tomu, abychom byli pohromadě, abychom byli schopni se poradit. A takto sedíme 14 let tady v Příboře a jsme tak malé město, že opravdu nevidím důvod, aby se ještě někdo zviditelňoval v čele sálu. To je z mého pohledu pracovního pro nás opravdu nepřijatelné. Jak vidíte tuto situaci vy, naši diváci? Ptalo se vás tentokrát dost, takže zkuste nám dát vědět, zda si myslíte, že by radní, tedy ti, kteří posuzují materiály na projednávání zastupitelstva jako první a dávají k tomu své stanovisko, měli sedět v čele sálu či nikoli. Kontakty najdete v závěru vysílání. Není to tak dávno, co jsme vás informovali o čtyřech nových billboardech Příbora umístěných na příjezdových komunikacích do města. Jeden z nich na silnici 1/48 ve směru na Příbor nedávno padl jako podťatý. Stalo se to někdy v období od úterý 21. do čtvrtku 23. září. Právě v té době přesně místě, kde výrobce plochy firma Vesign billboard umístila, prováděli zaměstnanci firmy Glumbík výkopové práce související s rekonstrukcí plynovodu. Úterý, minulý týden, ve 3 hodiny začalo pršet, tak jsem, jeli jsme dole, tak jsem vyjel s autem, protože to Berlingo v báně neujede a ten billboard stál. Jo, ve 3 hodiny. Chlapi jeli v 16:15 a hlasili mi, že ten billboard vítr odfoukl. Já jsem stál pod kukuřicí na trávě a byly takové poryvy větry, že mi to i s autem hodilo o pár centimetrů dopředu.
pondělí 27. září na místo dorazil zástupce firmy, která billboard vyrobila a následně instalovala. Řešení bylo nalezeno okamžitě. No tak každopádně tohle to musíme co nejdřív napravit a v úmyslu máme to udělat zítra hned, no ale nejpozději do neděle každopádně, jo. Jak mohl poryv větru billboard o velikosti 2,5×5 metrů vyvrátit? My to máme spočítané na maximálně možnou nejnižší hranici z toho důvodu, že tady ještě nejsou svodidla a tudíž, když do toho narazí vozidlo, tak aby to pokud možno schodil dolů. Jo, nemůže to být pevná prostě překážka, to auto to prostě musí zničit, jo, ale pokud možno to auto musí zůstat celé, no. Teda co nejméně poškozené. Když uděláme z toho pevnost, tak ten řidič nemá žádnou šanci. Takže to necháte v podstatě tak, jak to je? To znamená teďko možné, protože my to posuneme trošku dál, už tady jsou svodidla, tak můžeme trošku to zdvojnásobit třeba tu zátěž, jo? Ale teďko to bylo udělané prostě tak na hranici rizika, no. V této chvíli by už měl billboard opět plnit funkci, jakou má mít, upozornit řidiči, že se blíží k našemu městu. O tom, jaká je vypovídající hodnota cedule, si řekneme někdy příště. Úvod naší další rubriky patří dětem. Zbystřete pozornost vy, kteří rádi a také pěkně kreslíte. Městská knihovna pro vás pořádá novou zajímavou soutěž. Soutěž se jmenuje Staň se ilustrátorem své oblíbené knihy. Je to soutěž určená pro žáky základních škol a všechny naše čtenáře. Děti mají za úkol namalovat titulní stranu, vlastně obal, své oblíbené knihy, úplně jakou knihu si vyberou, je to jedno. Stačí, když nám ji donesou do konce listopadu a v prosinci 14. je to úterý v 16 hodin, tady na dětském oddělení tyto knihy, nebo spíš obaly, vyhodnotíme a děti dostanou pěkné ceny, myslím si. Vyberte si tedy svou milovanou knihu a kreslete jakoukoliv technikou a stačí pouze titulní stránka. Další výzva se týká opět malování. Tentokrát se mohou zapojit všichni do 18 let. Nově vzniklé občanské sdružení Svatá Barbora, které pomáhá rodinám zemřelých horníků, hledá oficiální logo a to můžete nakreslit právě vy. Termín uzávěrky je 15. října. Je to vlastně výtvarná soutěž pro děti do 18 let a je to soutěž o to, kdo namaluje logo pro občanské sdružení Svatá Barbora. Občanské sdružení Svatá Barbora bylo založeno proto, aby pomáhalo dětem, jimž jeden z rodičů zemřel na následky nějakého pracovního úrazu. Především v hornictví, ale nemusí to být jenom v hornictví. A protože to sdružení má pomáhat dětem tak a nemá zatím žádné logo, tak nás napadlo, že by bylo pěkné, kdyby to logo vytvořili děti. Soutěže se mohou zúčastnit děti samostatně i celé třídy. Podmínky pro tvar či barevnost loga nejsou nějak vymezeny a ani nemusí být spojeno s hornickou tématikou. Může, ale nemusí obsahovat název Svatá Barbora. Svatá Barbora, protože je patronkou havířů a teď bych mohla říct možná takovou novinku. Podařilo se nám získat patronku pro naše občanské sdružení a když Svatá Barbora, tak tedy Barbora, je to Barbora Tachecí, známá televizní a rozhlasová redaktorka. Samozřejmě vítěz se může těšit na to, že jeho obrázek se stane logem sdružení, ale nejenom to, dostane i zajímavé výtvarné pomůcky v hodnotě několika set korun, zřejmě kolem 1000 korun, a kromě toho roční permanentku pro celou rodinu na volný vstup do Hornického muzea v Ostravě. A to nejenom vítěz, ale i další dva ocenění, takže tři nejlepší. A nejzajímavější práce budou vystaveny v Hornickém muzeu. Obrázky je možno zasílat na adresu OKD Ostrava, Prokešovo náměstí 6, směrovací číslo 72830. Obálku zřetelně označte názvem Logo pro svatou Barboru. Nezapomeňte uvést svoji adresu. Další informace o sdružení Svatá Barbora najdete na internetových stránkách na adrese www.okd.cz. Soutěž má uzavírku 15. října a po tomto datu bude vyhodnocování. Socha ženy zhotovená Františkem Juráněm, kterou zloději ukradli na Příborském hřbitově v loni v zimě a která byla nakonec nalezena, ovšem rozřezaná, je opět v pořádku a zatím u své majitelky.
Plastika ženy, kterou vytvořil František Juráň, zdobila jeden z náhrobků na městském hřbitově v Příboře desítky let. No tak tady vlastně byl takový podstavec z pískovce, vlastně pomníček, který byl jako kvádr a vlastně roh toho kvádru zasahoval tady do té sochy a tady vidíte, jsou ještě šrouby, které, nebo respektive jenom závity, kde byly vlastně ty šrouby, které byly v tom pomníku zasazeny. Vyráběli umělec, od jehož úmrtí uplynulo 6. září kulatých 65 let, už za účelem umístit je právě k náhrobku? To přesně jako nevím, podle toho, co jsme se tak jako s mojí maminkou, která vlastně byla jeho adoptivní dcera, co jsme se bavili, tak on vlastně chtěl po sobě jako nějakou takovou památku zanechat s tím, že on tady to vytvořil. První totiž zemřela jeho žena, teta Emma, která byla vlastně umístěna v tom v urně, která je v tom náhrobku, který zůstal ještě na hřbitově. A on vlastně byl dodatečně tady potom ještě byla vlastně pod tím věnečkem a na vlastně na podstavci toho pomničku byla urna z jeho ostatky, ale ta bohužel se nenašla. Jo. Urna nalezena nebyla, socha naštěstí ano, ovšem ve stavu, který by žádného majitele vzácného díla nepotěšil. Tady vlastně to bylo rozřezáno, jo, tady v polovině. To je vidět. Ano, takže to už je ten svár jako spravený a tady potom ještě ta spodní část byla vlastně jedním řezem, ale nebylo to dokončeno, jo, takže vlastně dva ty řezy. My to chtěli zřejmě na nějaké menší díly rozdělat, aby to do těch surovin prostě mohli dostat. Dnes je plastika v pořádku, opravil je umělecký řemeslník pan Líšivka ze Staré Vsi. Socha se už na hřbitov nevrátí, má o ní zájem Muzeum Novojičínska. Nějakým způsobem jsme se dohodli, že prostě já už mám teď strach tu sochu dále umístit znova na hřbitově, takže bych to nabídla vlastně do stále expozice, kde by tady ta socha vlastně byla prostě pro další generace. Kurátor Jiří Klučka nám telefonicky potvrdil, že muzeum ve Frenštátě má v plánu vybudovat expozici výtvarných tradic našeho kraje a mezi třemi osobnostmi, jichž se expozice bude týkat, bude mít své místo i František Juráň. Expozice zmapuje jeho život a tvorbu doma i v Americe, kde také pobýval. Jako reálný termín vytvoření stále výstavy vidí rok 2007. Nevylučuje, že do té doby bude plastika vystavena v muzeu Příbor. Natrvalo ale nikoli. Byl to umělec opravdu hodný svého jména a říkám, je mi to možná i trošku líto, mám to tak jako ne za zlé, ale je mi líto, že vlastně město tady tomu vlastně nevěnuje až takovou nějakou větší pozornost. Podstatné je, že své místo tvorba akademického sochaře mít bude. Aspoň, že tak to dopadlo, tak jsem ráda a je to dobré. Je mu něco přes 40 let, spisovatelem z povolání se stal v roce 1995, přesto má na svém kontě už 14 knih, jednu z nich dokonce v nevídaném 80-tisícovém nákladu. Podle jeho knižních předloh byly napsány dva filmové scénáře, další si už píše sám, pouští se do muzikálu a říká, že kniha splní své poslání, i když jen potěší. Takový je Michal Vývek, nejčtenější současný český autor. A jaký je při besedách a literárních čteních ze svých knih, o tom se mohli přesvědčit hosté refektáře Příborského muzea letos v září. Michal Vývek sem přijel na pozvání pracovnice městské knihovny představit svou nejnovější knihu, Vybíjená. Kritici jsou poprvé s dílem Michala Vývega spokojeni, podle nich je kniha jiná než ty předcházející, spisovatel zmoudřel a jeho humor zesmutnil. Sám autor ale tvrdí, že píše jak žije, vede snad smutnější život než dřív. Tomu se jaksi člověk neubrání, že prostě v 18 je to legrace a ve 42 už ne tolik, no tak ano, připouštím, že ty moje knížky vždycky nějakým způsobem kopírujou, ilustrujou to, co jsem jako prožil, no tak a když vám, že během jednoho roku zemřou prarodiče oba najednou a tak dále, tak prostě se to tam někde jako projeví, ale já myslím, že to není knížka jenom smutná, že jo, tam
jako v podstatě to končí, že optimisticky, jo, nebo pro řada postav se najde, Hujerová se najde a jsou tam autorský vstupy, kde autor, tedy já, v jednom autorském vstupu tam stojím na terase se svou krásnou mladou manželkou a ve vedlejším pokoji našeho nového domu spí dítě, jo, čili jaksi pro mě to není knížka bezvýchodná, já jenom prostě popravdu referuju o životě, jaký žijeme, no. Neznamená to ale, že by mu scházela chuť do další tvorby. A tak mě, ať už mi to bude uvěřeno nebo ne, tak mě to psaní opravdu baví. Takže já, když jako jdu ráno do té pracovny, tak tam nejdu s pocitem nějakého musu nebo prostě povinnosti. Jo. Ale připouštím, že tak jako každý mám horší a lepší dny, někdy prostě si to člověk trošku cucá z prstu, ale jsou i ty šťastné dny, kdy prostě mysl předbíhá ruce na klávesnici. Jeden rok, jedna kniha. Dává si autor termíny sám nebo píše pod tlakem nakladatele? No tak my jsme kamarádi a máme to opravdu na takovým gentleman agreement, že si řekneme, tak tenhle rok vydáme tohle a jsme domluvení, že když já mu třeba v únoru, v březnu řeknu, že mám pocit, že ten román ještě není hotový, že bych potřeboval ještě půl roku, tak ho samozřejmě dostanu, jo? Čili jako ty termíny si spíš určuju sám, ale já si říkám, když může Woody ale natočit jeden film ročně, tak což je bez pochyby jaksi realizačně těžší, tak proč bych já nenatočil nebo nenapsal jednu knížku ročně. Podle dvou vývegových knih byly natočeny filmy, další scénář podle románu pro ženy si spisovatel píše už sám a navíc se chystá ve spolupráci s Petrem Habkou a Michalem Horáčkem na muzikál. Já musím přiznat, že jsem spíš vždycky podceňoval muzikály a vlastně tomu žánru tak úplně nerozumím. Já nechápu, proč se v Hamletovi nebo v Galileovi musí zpívat. Mám pocit, že to spíš souvisí s tou jako s módou, než jako, že by to bylo nezbytné pro jaksi tu uměleckou výpověď o tom tématu. Jo. No, ale my bychom chtěli právě rehabilitovat trošku ten žánr muzikálu, my tomu ani neříkáme muzikál, ale hra se zpěvy a na rozdíl od těch tvůrců, který si možná z jistý bezradnosti jenom vždycky hledali, jaký téma, na jaký téma by ten muzikál jako napasovali, tak my vytvoříme náš vlastní původní český příběh, který doufám bude, kde bude dostatečně jasný každému, proč se tam zpívá. Na besedu se spisovatelem přišli zájemci všech věkových kategorií. Ne všechny, ale zajímal autor sám. Chvílemi si Vivek připadal v Příboře jako u zkoušek z literatury 19. století. S humorem sobě vlastním řekl, že kdyby to tušil, tak se řádně připraví. Autokramiáru v závěru jeho návštěvy ukončili studenti technického licea z Kopřivnice se žádostí o omluvenky do školy. I takové situace patří k životu a k besedám s Michalem Vivegem. Příborské náměstí neobvykle zaplněné skupinkami mladých lidí, k tomu hudba šesti různých stylů, šesti diskžokejů, tak se dá velmi stručně charakterizovat nultý ročník akce Příbor System. Hudební akce s názvem Příbor System a podtitulem Freestyles Music Open Air odstartovala na Příborském náměstí v sobotu 25. září ve 13 hodin pod taktovkou hlavního organizátora Jiřího Sklanovského. Jak jsem na to přišel? Vlastně jsme tak nějak přemýšleli, jak to tady oživit, tak nevím, těžko říct, já, protože tady v této branži už dělám nějaký ten pátek, tak mám ty prostředky k tomu, tak to není až zas takový technický problém, jako něco takového udělat. Obyvatelé náměstí zažili hudební produkci naposledy v roce 1999, kdy bylo slavnostně otevřeno rekonstruované náměstí. Od té doby ne. Ve středu před akcí jsme roznašeli takové letáčky, které jsem tiskl. Na tom bylo napsáno něco v tom smyslu, jakože prosíme o trpělivost a že se omlouváme za to rušení, které tady bude, i když neporušíme teda žádné ustanovení, které by to nějak omezovalo. No a tak roznesli jsme to vlastně všude tady kolem a ještě i tady ty ulice, co k tomu náleží, a myslím si, že to stačilo, ono se to dalo, asi snad ani neneslo, nevím ani. Do 21. hodiny se postupně vysídalo několik hudebních žánrů. Tak bylo tady vlastně, snažili jsme se zabrat co nejširší okruh z těch elektronických stylů, včetně teda toho hip-hopu, toho jsme museli využít, když tady máme takové místní hvězdy a jinak byl tady house, techno, něco trendsu, to samozřejmě taky drum and bass a jungle. Za diskotékovým pultem se představilo 6 DJů z Příbora a okolí. Oni předvedli maximum, co mohli, to bylo vidět, že se snažili a i tak jako publikum bylo takové v pohodě, takže si myslím, že každý dokázal ze sebe dostat to maximum. Pro kolik lidí se hrálo?
tak my jsme vlastně odhadovali, že během toho hip-hopu se to tady tak všechno nahrnulo, tak to byla tak ta špička, to mohlo být kolik, tak těch 150 lidí a potom kolem té stovky se tak udržovalo. No a večer samozřejmě, jak se setmělo, tak zas už tak, jak se to nahrnulo, ale těžko se to odhaduje, tak těch 150 zas k večeru mohlo být. Na pořádek na náměstí i v jeho okolí dohlíželi strážníci i policisté. Až na jeden incident s podnapilým 16-letým chlapcem, pro něhož si přijeli rodiče, nezaznamenali žádné problémy. Při pořádání akce bylo mladým lidem nápomocno město, konkrétně odbor kultury, a to zajištěním propagace, vyřízením nutných písemných formalit a technickým zázemím, jako je například zajištění elektrické zásuvky. A co příští příbor systém? To se teprve uvidí. Dechový orchestr Mladých Příbor má za sebou jeden z dalších zahraničních zájezdů, z něhož si přivezl vavříny. Byla to evropská soutěž v německém Bézlu, kde se sešlo 20 dechových orchestrů a ty mezi sebou soutěžili. Připomeňte, které to byly dechové orchestry, aspoň některé z nich. Tak byly to dva dechové orchestry z Chorvatska, jeden z Bulharska, z Ukrajiny, spoustu orchestrů z Holandska, z Německa, z Belgie a my jsme byli jediný český orchestr. Hodnocení orchestrů bylo, jak později hudebníci zjistili, víceméně tajné. Porota byla přítomná vlastně sobotnímu večernímu koncertu, kde se všechny orchestry vystřídali. My jsme o tom ale nevěděli a soutěžní den dali jako neděli, kde každý orchestr ještě musel zahrát jednu skladbu. A na té si dali soutěžící skutečně záležet. Pak přišlo vyhlášení výsledků. Tak vyhodnocení probíhalo, jak v Německu bývá zvykem, ve velkém staně, kde nás všechny dirigenty postavili do jedné řady. Protože tam bylo několik kategorií, tak každá kategorie byla vyhlášena zvlášť. My jsme dostali ten malý pohár, který tady je, tak jsme dostali vlastně za vítězství ve své třídě. No a potom už zůstal jenom ten největší pohár, který je, no a tak ten konferenciér nás napínal všechny. Pořád se díval na někoho, z jedné strany na druhou, až nakonec prostě do mikrofonu řekl Český orchestr z Příbora. Orchestr Mladých získal absolutní vítězství po 9 letech. Ivo Lacny byl navíc oceněn jako nejlepší dirigent. Tak poslali jsme okamžitě SMS-ku našemu panu starostovi, aby také věděl, jak orchestr dopadl. Poslali jsme mailovou zprávu na Ministerstvo kultury, které nám přispělo částkou 35 tisíc na tento zájezd. No a z Ministerstva kultury jsem dostal okamžitou odpověď, kde nám Ministerstvo kultury děkuje za vzornou reprezentaci České republiky. V roce 2006 by mohl orchestr letět do Japonska. Nabídku dostal, ovšem záleží na množství finančních prostředků, které se mu podaří získat. A co bližší plány? Tak v nejbližší době nás čeká 4. prosince předvánoční koncert. No a potom už budeme vlastně v novém roce se připravovat na další sezónu, kde mám na stole 4 zájezdy zahraniční. No a musíme z toho vybrat, který vlastně budeme absolvovat. Atlet, olympik a kopřevnický rodák Emil Zátopek by se 19. září dožil 82 let. Na jeho památku se konal stejně jako v loni i letos běh Emila Zátopka. Startovalo se 18. září v Kopřevnici a cíl byl v rožnovském skanzenu. 19. září jsme si připomněli nedožité 82. narozeniny legendárního sportovce Emila Zátopka. Oslava letos připadla na sobotu, již ráno byla zahájena vystoupením dechové hudby, která vyhrávala jednak tanečnímu vystoupení mažoretek, jednak vítala účastníky běhu u Slovenské strely. Při této příležitosti připravilo město, maraton klub, kulturní dům a dům dětí a mládeže řadu doprovodných akcí, kterých se jí mohli diváci zúčastnit ještě před samotným startem závodu. Dana Zátopková a další členové klubu olympioniků měli sraz nejdříve v expozici v kulturním domě, kde byla slavnostně odhalena 120 cm sádrová socha Emila Zátopka. Ta bude natrvalo umístěna v této expozici, kde doplní ostatní trumfy slavného běžce. Jednou z novinek byl například lidový běh v délce 1 kilometru městem, který proběhl zároveň na 3 místech, v Rožnově, v Ženklavě a v Kopřivnici. U nás ale byla účast nejslabší. Trasu si vyzkoušelo pouze 42 lidí z celkově 55 běžců. Na severu ve Skandinávii zase říkají, že ten, kdo si zaběhal nebo zaběhal zejména na lyžích, že ten den se mu nepočítá do jeho osobního věkového kalendáře. A musím říct,
že trošičku jsem zklamán, že ten dnešní běh pro všechny nebyl tak úplně navštívený, jak by si Kopřivnice a okolí zasloužilo. V minulých ročnících se postavilo na start běhu krajem Emila Zátopka průměrně na 100 závodníků. Letos byl závod zařazen do Českého běžeckého poháru, proto se u nás objevilo více než 20 jmen z české běžecké špičky. Padl i rekord z 0. zkušebního ročníku, kdy náročnou trasu vyzkoušelo 140 atletů. Stejně jako v minulých ročnících závod osobně odstartovala paní Dana Zátopková. To celkem nepotřebuje nějakou světovou organizaci, protože lidé přijdou, lidé se přihlásí, odstartuje se to a teď se běží přírodou až sem a tady se odevzdávají ceny, takže to akorát vyznačit tu trať a to je všechno. Takže myslím, že to není potřeba kolem toho dělat velké, jak se říká, ciráty. No tak pěkné je to, že vlastně záštitu nad tím má olympijský výbor a hlavně Český klub olympioniků, takže vždycky se tady sejdeme a popijeme dobrého vína, teďka burčáku zrovna, no a je to takové pěkné setkání. Trasa v délce 22 kilometrů vedla přes Štramberk, dále na Veřovice, Sedlem nad pramenem Mičínky, na Dolní Paseky a až do Rožnova. Na trase byly připraveny 3 prémie s cenou 2000 korun. V závodě se hodně taktizovalo, nakonec nejrychleji kopcovitý a náročný terén zvládl v čase hodina 14 minut David Gerich za klub Vítkovic. S číslem 100 na 5. místě doběhl náš Robert Šádek. V kategorii žen se dařilo Janě Klimešové. Ta vyhrála jak prémii, tak svou kategorii a navíc překonala traťový rekord Ireny Šátkové časem 1 hodina a 25 minut. No tak běželo se mi dobře, až na to, že mi bolela trošku noha, to už mi bolelo před startem, takže jsem se trošku trápil, ale jinak se mi běželo dobře, protože ta trať je fakt moc pěkná. Jo. I když těžká, tak ale moc pěkná. No strašně, je to těžký. No ale je to v hezké krajině a lidé mě pozbuzovali až do konce a tak si toho vážím. Město Rožnov zajistilo další kulturní program v cíli závodu u Valašského Slavína. Jednak pro účastníky běhu, kteří zde byli oceněni, jednak pro ostatní návštěvníky. Celá akce se setkala s velkým zájmem sportovců i diváků. Jak se zmínila Dana Zátopková, Emil by měl radost. Je to kraj, který měl velice rád, takže jsem ráda, že se tady běhá takový lidový běh přes ty kotáry a že je u toho vždycky takové pěkné setkání dobrých lidí, běžců a tak. Dobrý den, vážení televizní diváci, vítejte u sledování policejních zpráv. Dosud neznámý pachatel 16. září na střeše jídelny základní školy Emila Zátopka v Kopřivnici ukopl a vytrhl 24 odvětrávacích plastových průduchů a způsobil tak škodu, která přesáhla 6 000 korun. Policisté tento případ šetřili nejprve jako přestupek proti majetku. Po odborném posouzení byl případ 21. září překvalifikován na trestný čin poškozování cizí věci. Policistům z Příbora se podařilo 18. září zadržet dva muže s neobvyklým nákladem. Jejich škoda 120 byla naložena přibližně 900 kg kolejnic. Ty měli v úmyslu odvést do sběrných surovin v Ostravě. Následným šetřením policistů bylo zjištěno, že jeden z mužů nejméně ve dvou případech v Sedlnicích v prostoru nepoužívané železniční vlečky, která vede z bývalého vojenského muničního skladu na nádraží, pomocí přinesené svářecké soupravy, odpálil nejprve 640 kg kolejnic a ve druhém případě to bylo asi 900 kg kolejnic. Tyto pak odvezl také do Ostravy do sběrných surovin. Získané peníze použil pro vlastní potřebu. Při další krádeži byli zadrženi muži policisty. Škoda zatím nebyla vyčíslena. Pachatelé si vyslechli obvinění z trestného činu krádeže spáchaného formou spolupachatelství. Trestného činu poškozování cizí věci a krádeže se dopustil dosud neznámý pachatel 19. září v Mošnově. V prostorách podnikatelského areálu na parkovišti způsobil vlaku osobního automobilu značky Volvo S80 černé barvy rýhy na přední kapotě a na pravém boku. Dále odlomil plastovou mřížku v přední masce, poškodil levé přední zrcátko a vypáčil a odcizil krycí dvířka od palivové nádrže. Celkově tak způsobil škodu za 50 000 korun. To je pro dnešek vše. Naschledanou.
Policejními zprávami většinou končíme a dnes tomu nebude jinak. Přesto k vám máme ještě jednu prosbu. Pokud byste doma objevili ve svých archivech 8 a 16 mm filmů záběry našeho města, budeme rádi, když se nám ozvete. Stejně tak bychom byli rádi, kdybyste za námi přišli s jakýmikoliv starými fotografiemi. Vše v pořádku vrátíme. Zvlášť nás zajímá, zda někdo nevlastní obrázky či fotografie starého mlýna. Bylo by zajímavé dozvědět se, jaká byla jeho podoba. Teď v něm probíhají stavební práce a jediné, co víme, je, jak vypadala vstupní vrata. Tak jsme tak trochu zabrousili do historie. Cicero řekl, dějiny jsou svědectvím času, světlem pravdy, živou pamětí, učitelkou života a poslem minulosti. Mějte se hezky a budu se na vás těšit u další premiéry 14. října.